Ach jo. Čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Zdravím vás. A pro začátek, možná vidíte, co mám tady. Lidi, předevčera mi chytil zub. Každý rok to mám takhle. Buď na téhle straně, anebo na téhle straně, takhle mám pouklý. Protože mám nějaký vláčky. Takže každý rok se mi to děje, ale kvůli tomu tady nejsem. Já jsem tady kvůli tomu, že děkuju vám za odběry, za 36 odběratelů, děkuju vám za lajky, děkuju vám za komentáře. Strašně se vám líbilo video, to jedno video, jak jsem na sobě začal makat, bohý rok, a že už začínám vypadat jinak lidi. Já teď zase necvičím, protože kvůli tady tomu. Protože když jdete, tak se vám to hejbe a bolí to, takže musí být v klidu. Děkuju vám strašně moc za podporu, děkuju strašně moc za jednoho fanouška, který by měl zájem o mě prostě trénovat nebo tak nějak. A hlavně když to viděl, tak mi to nabídá. Já se za to moc rád, já ještě o to popřemýšlím a uvidím. Každopádně děkuju všem, kdo mě odebírá, děkuju všem, kdo mě lajkuje, podpořuje. Já nemůžu moc mluvit lidi, protože mě to opravdu bolí hrozně. Můžete vidět sami, jako opravdu, že to mám tady takhle nafouklý celý, jo, až k voku. Jako dneska už je to trošku lepší, ale nic moc ještě. Takže já tohle video nebudu nějak dlouho prodlužovat a chtěl jsem jenom tuto video vám natočit, že vám strašně moc děkuju. Odebírejte mě dále, podpořte mě dále, protože já vám slibuju hned lidi, hned. Ještě počítat 2-3 dny, až mi to splasne, spraví. Tak hned vám natočím video, jak na sobě cvičím, co cvičím, jak cvičím. Jak dlouho cvičím, ale samozřejmě vám nebudu natáčet video hodinový, jenom prostě vám můžu tomu něco říct. A samozřejmě ty, kteří necvičí a sedí u počítače, chtěl bych je podporovat v tom, že opravdu to jde, když budete cvičit lidi. Nemusíte každý den, já taky necvičím každý den, ale když budete cvičit, já nevím, pláčím za týden, dvakrát, třikrát aspoň, jo, takže a budete cvičit, já nevím, hodinu, tak opravdu vidíte za pár měsíců na pomalu a jistě na sobě tu změnu. Samozřejmě musíte cvičit skoro furt, dá se říct, protože jinak vám to odpadá. Ale já teď musím dávat si pauzu kvůli tomu, jak říkám. Ale můžete se těšit hned na nový video. Chci vám natočit, co cvičím, jak cvičit se svým tělem, se svojí váhou. A už budu mít i střídací program, Dojvodo 3 mi to stáhne a chce mě to s tím naučit, jak se to s tím stříhá a tuto. Takže už budete mít brzy i se stříhaný videa, doufám, že se na to těšíte. Kdo jo, tak dejte na toto video like a komentář. Ano, těším se. A já se pro tuto video s váma už zase loučím. Říkám, tuto video bude hodně krátký, protože já si jdu lehnout, ať jsem v klidu, ať moc tou pusou nemluvím dlouho. Pokud se vám tuto video líbilo, že se vám poděkoval a tuto, tak mi napište komentář, komu se to líbilo. Můžete i ten like, hlavně ten odběr. A u dalšího videa, hned jak se mi to uzdraví, vás přivítám zase. Takže čus.